Takže dobrý den, vážení fanoušci našeho medailonku. Dneska vás tady vítám z domácího stadionu Budweis Hellboys na Sokolském ostrově. Jak vidíte za mnou, tak tráva bohužel není úplně v nejlepší kondici, ale je to tím, že je zima a jsme takzvaně off-season, neboli takzvané přípravě na novou sezónu. Dneska ten medailonek bude trošku jinak, než jste zvyklí, protože jsme se rozhodli, že naše rozhovory budeme natáčet, aby to bylo trošku pro vás zajímavější a myslím si, že dokážete potom se daleko víc žít s tím hráčem, který ho představujeme. Jako první dneska bude hráč Hellboys, který už nějakou tu sezónu má odpracovanou a který v dnešní nebo v nastávající sezóně bude na trošku nové pozici, než ho známe doposavať. Prosím, přivítejte Honzu Kokočku. Čau. Čau, zdravím všechny. Ahoj Honzo, jsem rád, že jsi na nás udělal čas trošku. Připravil jsem si tady pár otázek, jestli nebudeš proti, tak nějaký tady do tebe pustím. Takže na začátek, prosím tě, trošku se nám představ, řekni, kam chodíš na školu, nebo jestli pracuješ, nebo jestli máš nějaký jiný koníčky než americký fotbal. Takže nepracuju, jsem v současné době student na VŠTE tady v Budějcích, studuju dopravu druhým rokem, je mi 23 let, narodil jsem se tady v Budějovicích a jiný sport závodně nedělám teď. Americký fotbal, příprava posilovně a vyhrání. Jasně. Předtím nějaký jiný sporty jsi dělal, než jsi začal přímo s americkým fotbalem? Předtím jsem závodně hrál fotbal. Měl jsem i na sportovní školu, na Greenwaldovku a od nějaký 7. třídy jsem závodně nic nehrál teda, až do konce střední. Mohl bys nám říct, jestli to bylo pro tebe přínosem, nějaký ten jiný sport, který jsi dělal, jestli to bylo přínosem potom do těch začátků toho, nebo na tu pozici wide receivera v americkém fotbale? Určitě, každý sport ti něco dá. A zrovna americký fotbal je hodně komplexní, takže z každého sportu si můžeš něco přinést. Takže jsi z toho trošku tak nějak těžil? Určitě. Super. Mohl bys nám říct, jak jsi se o Budweis Hellboys dozvěděl a jaký byl vlastně tvůj první trénink? Jestli si vzpomínáš na nějaký momenty, který jsi si řekl, Ježišmarja, tak tohle to dělat v životě nebudu, nebo jestli si říkal, tak tohle je přesně to, co chci dělat. No tak můj první trénink proběh takže na první trénink úplně, co jsem viděl u Hellboys, tak jsem jenom koukal. To jsem se přišel jenom podívat, vlastně jsem sledoval jenom z dálky, ani jsem nikomu nic neříkal, že tam jsem nebo tak. Prostě to bylo čistě na zkoušku se podívat a zaujalo mě to, takže jsem šel potom na další trénink a vím, že dost pršelo. A byli tu 4 nějaký lidi, který už jsem potom v životě neviděl. Na další trénink přišli jako hráči, jo, takže... Jasně. Dobře, přece jenom americký fotbal není úplně typický sport v České republice. Jak jsi jako vůbec k tomu přišel, že bys chtěl zkusit zrovna americký fotbal? To bylo vlastně v létě 2009, kdy jsem byl zrovna po maturitě. A vybíral jsem si nějaký sport, který by se ještě mohl začít dát hrát. V pozdějším věku, přesně tak. Vybíral jsem ze široké škály sportů, taky ty nový, nebo novější sporty z Ameriky, lacrosse, baseball. O florbale jsem třeba přemýšlel, nebo o fotbale, který už jsem hrál, ale to jsem si říkal, jako ten jde vždycky nikam prostě na vesnici se uklidnit a začít ho hrát. Takže jsem začal s americkým fotbalem, který mě zaujal hlavně rychlostí a sílou. A i technickostí, jako, protože ta technika je tam taky hodně důležitá. Určitě. Spousta nováčků nebo spoustu začínajících hráčů si myslím, že hodně zláká taky to, že tam je ta výstroj, protože si připadají, jako, že jsou takový jakoby rytíři nebo takový jako ozbrojený a že se to možná líbí holkám. To nebylo pro tebe motivace? Ani ne. Dobře. Víme, že v amerických fotbale jsou různé pozice. Jaká byla vlastně tvoje
první pozice, kterou si zkoušel v americkém fotbalu? Byl to útok, nebo byla to obrana, nebo konkrétnější pozice, jaká to byla? Byl to útok, skoro vlastně každý začíná dneska v útoku, až teda na výjimky. U nás teda, co si pamatuju. Jsem byl výjimka. Taky talent. A já jsem asi začínal myslet na receiverovi, ale nejste si úplně jistý, jestli to nebyl running back. Možná running back, protože moje první zápasy byly na rednecku a myslím, že jsem hrál running backa, ale střídavě i receivera právě, takže to bylo jako oboje. Potom jsem hrál chvíli cornera, safetyho i kickera a pak quarterbacka. Super. Vlastně minulou sezonu si hlavně pamatujeme jako quarterbacka, ale tuhle sezonu budeš mít ještě trošku těžší pozici než jenom jako quarterback. Ty vlastně se stal head coachem a povedeš vlastně celý tým. Myslíš si, že to bude pro tebe těžký, nebo už je to jakoby dobře zajetý? Přece jenom po Petru Soumarovi se převzal otěže k týmu a ten tým už možná teda někam směřuje a chtěl bys ho vést jenom tam, kam jde sám, nebo by si chtěl trošku třeba změnit tu taktiku v útoku, nebo jak to vidíš na tuhle sezónu? Bude tam něco nového, nebo budou Hellboys tak, jak je známe z minulých sezón? Určitě máme nový playbook od Kamila Roby, což je koordinátor útoku. Připravil super playbook na tuhle sezónu. Nový to bude hlavně tím, že spousta nových lidí se zapojuje do mimoherních aktivit, jako je Facebook, ať i tyhle videa, internetové stránky a prostě všeobecně do propagace, takže tím to bude taky nový a doufáme, že nabereme nový členy. Určitě. Mohl bys nám prozradit něco o tom, kam ten vývoj toho útoku teď směřuje, nebo je to tajemství do sezóny, nechceš prozrazovat přece jenom soupeřům nějakou taktiku? Tak je tu změna herního stylu, myslím si, že dobrým směrem. Je to zatím tak na zkoušku, ten playbook zatím nebyl úplně čas pořádně projet, protože ne všichni mají prostě tu docházku ideální. A uvidíme, no, zatím víc prozrazovat nebudu. Dobře, to se mi líbí, aspoň se budou mít fanoušci na co těšit. Pokročíme dál. Víme, že zrovna asi před 2 dnama se uskutečnilo rozhlasování nový sezóny a už víme, jaký bude mít Hellboys soupeře. Mohl bys nám něco málo říct o tom, jak jsi spokojený nebo nejsi spokojený s rozhlasováním, nebo celkově s skupinou, nebo jak vidíš, že by si Hellboys mohli vést v nové sezóně? Tak s tím rozlosováním asi nejde být nespokojený, protože naše pozice vůči ostatním týmům, tím myslím polohou města, si nemůžeme v podstatě vybírat, protože od nás je nejbližší klub 200 km. Takže všechno máme v podstatě daleko. Co se týče síly soupeřů, myslím si, že to bude vyrovnanější než minulý roky. A celku jsem z toho spokojený, no. A cíle určitě je postoupit do play-off a tam se dostat co nejvíc. Pak nebudeme si nahávat, nebudeme si tady říkat, že bychom nechtěli, že ten titul znova vyhrát, takže asi ten titul, že? No, asi jo. Budeme skromný, ale chtěli bychom titul. Myslíš, že nějaký tým je takový větším nebo největším favoritem, nebo kterýho bychom se třeba měli nejvíc obávat za naší cestou za titulem? Těžko říct, no, protože týmy některý oslábly, některý týmy posilujou. V současné době žádný scouting neprobíhá, takže uvidíme až po začátku sezony, jak na tom bude. Samozřejmě z týmů a klubů, který už jsou nějak víc zaběhlí, můžeme mít v uvozovkách větší strach, ale může to být tak, že jim půlka kádru prostě odešla, skončila a z toho tam pár lidí. Uvidíme prostě první zápas. Dobrý, dostaneme se k něčemu dalšímu. Sleduješ NFL? Určitě. Výborně. Máš nějaký oblíbený tým z NFL? Nebo oblíbenýho hráče? Oblíbenýho hráče přímo ne, i když obdivuju Peytona Manninga. To je takovej, pro mě je to prostě klasický jamík s křivou hubou.
A oblíbený tým New Orleans Saints. Výborně. Taky jsi fanoušek a hráč hry jménem Madden. Musím uznat, že mu to docela jde, protože naše bilance je teď dost pro mě tristní, protože jsem asi kolik zápasů? 15 určitě. 15 prostě jsem prohrál a skoro ve většině jsem... Možná půl roku jsem nevyhrál. A ve většině jsem ani neskoroval, což je taky trošku problém. Ale o tom se nechci bavit, nebo možná chci bavit, uvidíme. Pomohl ti vůbec něčemu jako Madden? Jako pomáhá ti to třeba ta hra v tom, že máš lepší přehled třeba na hřišti? Přece jenom tam to vidíš jako coach možná v tom Maddenu? Nebo jsou nějaké možnosti, které ti ten Madden poskytuje? Tak vlastně přes Madden jsem se dostal k americkému fotbalu. Tam jsem ho nějak tak poprvé víc začal brát. A asi jo, tak něco ti to vždycky dá, jako když na to koukáš a máš to na židli, nic u toho neděláš, tak... Já jsem to vždycky spocený tady. Nějaký ten přehled ti to asi dá, no. Jasně. Tam v Madenu máš taky nějaký svůj oblíbený tým, nebo hraješ prostě za... Nic, ale s tebou hraju, tebe porazit s týmem. No, dobře. Je pravda, že zatím jsem porazil s každým týmem. Ale já mám takovou velkou smůlu, nechci se obhajovat, ale většinou prostě ty quarterbacki, s kterými já hraju, tak většinou mají nějakou virózu a prostě hážou íčka. Já myslím, že jsem docela rekordman v íčkách. Jsem schopný udělat 6 íček vlastně za jeden zápas. Pro vysvětlení íčko znamená interception, co znamená, že můj quarterback hodí míč soupeři obrany, nebo obraně soupeře, takže takhle to asi vypadá ty naše zápasy. A baví tě to vůbec se mnou ještě hrát? Jo, vždycky tě porazím rád. Takže asi budeme víc hrát toho dobyvatele jsem docela dobrý. Jo, je to vyrovnanější určitě. Dobrý. Chtěl bych se tě zeptat, přece jenom z vlastní zkušenosti vím, že ten americký fotbal se celkem v České republice vyvíjí. Od té doby, co jsme začali se o něj nějak zajímat nebo ho hrát, tak urazil dost cesty a dneska už třeba ty týmy mají daleko větší přípravu třeba na tu sezónu, než jsme třeba měli na začátku, kdy jsme de facto trénovali 2 měsíce a začala sezóna. Dneska už se opravdu dodržuje celá ta off-season a de facto na novou sezónu začíná trénovat skoro hned po tom, co ta stará skončí. Jaká je tvoje příprava vlastně na tu nadcházející sezónu? Připravuješ se nějak sám individuálně ještě? Připravuju se i sám. Jak s týmem, taky na trénincích, taky různě se spoluhráčema, sparingy a tak. Připravuju se hlavně posilovně, i to běhání, různý kompenzační cviky, i doma třeba jako bez zátěže, prostě protažení. Zapojím kolo, až bude teplejc určitě. No, to je asi všechno. Kdyby byla možnost a nebyli by mý kamarádi tak líní, tak bych možná si chodil zahrát někam nějaký jako jiný týmový sporty, no, ale jasně. Tak vždycky, to problém občas. Vždycky je to lepší sportovat za nějakou zábavu, než jo, někde běhat přesně, sám. Občas si to zpestřit, ta posilovna je taky důležitá, nebo to běhání, když jde člověk sám, ale občas si to zpestřit prostě s tím kolektivem, aby to nebylo tak monotónní. Určitě. Vím, že je to takový trošku rouhání a trošku jsme to už nastínili, ale přece jenom řekni nám tak nějak tvoji ideální vizi sezóny, jak by to vypadalo, že by, já nevím, Hellboys měli nastoupit, ideálně třeba vyhrát všechny zápasy, ale samozřejmě uvidíme, jak to půjde. Jaká je tvoje vize, jako, že by byla ideální sezóna nebo ideálně vyvíjející se sezóna by měla vypadat? Tak pro mě ideální sezóna by byla určitě to, kdyby přišli noví lidi, nová krev, nejlíp teda talenti, ale nemusí to být nic extra, to se dá vypracovat. To by určitě bylo super. Dál, kdyby jsme teda vyhráli co nejvíc zápasů, co je možný, takže všech vlastně 6 v základní části a potom i v playoff. To ještě nejznámý, kolik bude zápasů v playoff. Dál, kdyby se zranilo samozřejmě co nejméně lidí. A to je asi všechno.
na tom krásném domácím stadionu připravil Hellboys třeba nějakou show větší, než jsme byli doposavad zvyklí při jejich domácích zápasech? Určitě, teď už to dělají skoro každý týmy, mají nějakou vlajku třeba, týmovou hymnu, to už my máme dlouho, různý nástupy, pokřiky, takže tohle všechno se připravuje. Takže se můžeme těšit. Určitě. Hellboys vlastně taky mají svoje dlouholetý cheers a ty si myslím, že jsou celkem na dobrý úrovni, takže na ty se můžeme taky těšit. Určitě. Takže dostáváme se k druhé části našeho medailonku. Tak nějak si myslím, že tato část je docela oblíbená, protože lidi se rádi dozví nějaký ty pikantní věci a rádi se zasmějou. Takže Honzo, jedna z mých prvních dotazů se týká toho, proč si vlastně změnil svoji pozici z quarterbacka, nebo de facto nadějnýho quarterbacka na pozici wide receivera, kterou tě můžeme vidět, nebo kterou tě uvidíme tuhle sezónu. Co bylo jakoby hlavní to motto, který tě vedlo k tomu změnit tu pozici? No tak tu pozici jsem změnil vlastně přes léto, protože jsem vůbec nechodil ven a jediné, co jsem dělal, bylo, že jsem hrál Madden. No a zhoršil se mi zrak právě, takže už nevidím quarterbacky, teda respektive receivery, takže ty musím nosit takovýhle brejle, když hraju, a musel jsem začít hrát receivera. No. Akorát nevím, jestli to nebude problém v nadcházející sezóně. Když jsem se tam možná pořídit nějakou gumičku, aby tě nespadly. No, nebo kontaktní čočky, ale... Ale takový, máš docela silný brejle, zavřeš vůbec oči, když běží kontaktní čočky? Nevím, neskoušel jsem to, uvidím až v sezóně. A teď to zatím na trénincích ti to nedělá problém, ne? No, jako dělá, ale dá se to. Každý 20. míč chytnu. No, tak to jsi pořád nejlepší ze všech Kristýn. Dík. Teď trošku možná si ty brýle odlož, protože bude taková trošku smutná otázka pro tebe. Víme, že jsi teda fanoušek Saints a Saints bohužel jako trošku nedopadly, takže chápeme, proč se dneska oblík do černého. Je to právě z toho důvodu? Právě až do Super Bowlu budu držet smutek. No. To je rozumný. Půjdeš se vůbec dívat na Super Bowl? Půjdu. Věřím, že Peyton vyhraje. Já faním Seahawks, takže uvidíme, jestli vyhraje. Každopádně bychom mohli využít tohle z toho našeho odbočení k Super Bowlu a pozvat všechny naše fanoušky k veřejnému promítání nebo k veřejnému shlídnutí Super Bowlu. Mohl bys nám o tom něco říct? Takže Super Bowl proběhne vlastně 2. února a chtěli bychom vás pozvat do sportíku v Metropolu, kdy od 11 hodin večer do 5 do rána vlastně bude velkoplošný promítání Super Bowlu s občerstvením, s pitím a vlastně bude si tam moct objednat každý třeba pizzu, jídlo bude jenom studená kuchyně. Můžeme se těšit ještě něco jiného než jenom promítání zápasu? Bude tam ještě něco jiného k vidění? Tak budeme tam my. Tak to je pádný důvod. A všichni nebo většina hráčů Hellboys, takže určitě nebude o zábavu nouze. Víme, že třeba Petr Soumar má takový docela věštecký schopnosti, tak uvidíme, co nám poví. Je to určitě na co se těšit. Ale jenom ve spojení s Lukášem Bartou. Jenom s Lukášem Bartou, ale to už se musíte přijít podívat sami. Řekni nám něco ještě, víme, že jsme nějaký celkem vtipný zranění v prvním zápase. Chceš se o tom trošku zmínit? Co se ti stalo vlastně, nebo? No, to bylo vlastně tuším před minulou sezónu, vlastně sezóna asi 2011 to byla, první zápas s Libercem, kick-off jsme měli my, takže na útok šel Liberec, skončilo to pantem a šli jsme na útok my. První akci, myslím, že to byl, já jsem hrál receivera, byl to reverse. Dostal jsem míč, celý hřiště se mi otevřelo, ale smekla se mi noha a viděl jsem prostě hubu. To se nic nestalo, to bylo dobrý. Druhá akce rán a šel jsem na blok. Akorát jsem na něj vyběhl trochu pozdějc a vlastně byl to run středem, myslím, že Vlastič běžel, ta pokrývka.
proběh středem a já už jsem nestihl ten blok a běžel jsem za ním. Jenže hráč, který asi safety Liberce, který ho skládal, tak mu skočil pod nohy tak nešťastně, že se potom převalil, tak mě kopnul nohou do ruky a zlomil mi kost, no, metakarposu. Tak to bylo docela dost nemilý. Takže takový nešťastný, no. Že jsi to moc nezahrál ty v té sezóně. Ne. 2 akce, čus. No, tak doufáme, že nadcházející sezóna bude úspěšnější a že budeš mít spoustu touchdownů, to ti přejem nejen já, ale myslím si, že i fotbalový bůh. Díky. Nemají zač. A naše oblíbená závěrečná otázka je, co bys si vzkázal fanouškům, jak bys je třeba namotivoval, aby přišli na nějaké zápasy, nebo tak vůbec? Tak fanouškům bych chtěl říct hlavně, že děkujeme za jejich podporu a aby se nebáli si americký fotbal zkusit, protože tady to není, že jsou tu nějaký obří chlapci, týpci, prostě nějaký nabouchanci, ale jsou tu v pohodě lidi, takže není vůbec problém přijít na jeden trénink a vyzkoušet si to, a když vás to nebude bavit, tak jako se nic nestane, jo? Nikdo nebude vám nadávat nic, jo? Takže je to prostě o tom si to zkusit. A myslím si, že americký fotbal je v podstatě trošku i sportem pro všechny. Samozřejmě pokud je člověk absolutně nesportovní typ, tak asi ne, ale pokud má nějakou tu základní obratnost, chytí míč, má nějaký menší přehled ve hře, tak není vůbec problém zbytek doučit. Já jsem se taky učil úplně od začátku vlastně, a učím se teďka jako každý, jasně. Výborně, takže tímhle bych se s tebou rozloučil, moc ti děkuji, že jsi na nás ten čas našel.